Ona chce jenom likes, protože, takže tady, a na co by mi byly jako lajky jsou jenom, aby se sem dostali lidi a my jsme si mohli pokecat. Jakoby lajky mi nedávají peníze, nic jako. Můžeme se na tebe spravit, můžeš na moje OnlyFans stačí napsat a můžeme se domluvit. Tady vidíš číslo, já vám tam všem pošlu link, stačí napsat děkuji za bublinu, za donutík Ondi. Ondi, děkuji. A Denisy 112, děkuji. 271, wow, crazy. 55, 53. Co 53? Ukaž kozy už pastky. Ukážu. Denis 112, top, děkuji, top, strop. Takže všichni pište na to OnlyFans. A na Fansly, teda na teďka momentálně napište na moje WhatsApp číslo, nebo na Telegram, na SMSky, na iMessage. A já vám mezi tím potom tam dám odkazy hnedka, jak skončí stream, tak vám tam pošlem odkazy a všechno. No a teďka jako jsem tlustá, jo, pro vás. Jsem tlustá, já si prdel. Jsem úplně nanotý bez vás. A co 55, to nechápu. Proč tady už milion let píšete 55, 55, 55, 55. Ukaž kozy už plsky, už jdu na to, pusinko. Nemusíš se bát. A jinak pokud Denis 112, děkuji, jinak to máte na mým OnlyFans, na mém Fansly, takže stačí napsat tam moje číslo, které tady lidi psali a tam se stačí kontaktovat buď Fansly, WhatsApp, iMessage, SMS, všude tady na těchto platformách. Děkuji zase za růžičku, Ondi, ty mě chceš mrťat asi. Tak na mým WhatsAppu, číslu a tady už uvidíte to moje děkuji zase za polipky. Děkuji za růžičky. Stípek, nevím, jak se to čte, protože to ani nestihnu vždycky za ty 3 vteřiny. Děkuji zase za růžičky, Denisy. Když jsem mý nudle s mákem jsou míchaný ptákem. Jsi moc hotý, jo, děkuji. Tak určitě stačí napsat na to moje číslo a hned na tom mém číslu si můžete koupit videjka, můžete si úplně koupit všechno, můžete si koupit videjka, sexchaty, videochaty, schůzky, prostě všechno na přání, i nenapřání, i ohodnocení pér, i realitu, i sexy, jo. Můžete si koupit sex tapy, sexy, prostě kuřbičky. Ty máš kozy jak vozy, děkuji, dozvěděla jsem se tady, že jsem tlustá, takže jsem vážně velmi smutná, že jsem jako tlustá, když mám 54 kg, 55 kg. Kolik do tebe, nechápu. Ukaž kozy už plsky, už to bude. A jo. Je 57, 58. Lubíš i real stretko? Hej, pokud máš o to zájem, tak mě napiš na to číslo a uvidíš na tom číslu napsaný teda na tom číslo pičo. A ty mi napíšeš na to číslo, stačí napsat srdíčko a já všem, co mi napíšou srdíčko, pošlu všechno. Denis, když máš peníze za poslední dárku, tak si rovnou kupí off, ne? No ne asi, protože na offku uvidíš toho všechno, na streamu uvidíš hovno a navíc TikTok si všechno vezme a já vůbec neřeším ty TikTok coiny. Takže určitě naběh na moje OnlyFans, protože tam uvidíš všechno, tam uvidíš doslova všechno díru světa. Uvidíš tam všechno, udělám tam všechno na přání, budu ti tam posílat videjka s tvým jménem, oslovovat tě, dělat se na tebe a teda. Jo, viděla jsem to a kouknu se na to hnedka, jak do streamu rostly. So if you wanna, ty pičo. Chceš se připojit, Rosalindo? Jaký je to číslo? Napište tam prosím někdo to číslo rychle. Rychle napište to moje číslo, děkuji. Neboj se, za chvíli to vypnu. No, spíš oni mi vypnou. Oh, ty kundo, I like this. Tak tohle je moje číslo 70299. Všechno to, co píšou, je moje číslo doopravdy, takže tam doopravdy můžete. Kozy zdarma, když vygooglíte obrázky Sergina.18, ano, ale všude mi tam není 18, takže jakoby nedoporučuji, není to moc sexy, je mi tam 14, třeba tam ani kozy nemám, dokonce tam nemám tam v podstatě nic. Jo, a je to docela tak moc rozmazaný, že vidíte spíš pixely než něco. Tam nevidíte v podstatě ani prst, protože tam je všechno pixely, já mám to omezení, a jo.
ani jako host, takže napíšu. Takže jako hodně dobrý. Prolhaná off-how. Já nejsem prolhaná off-how, já mám OnlyFans, živím se tím a je to top strop, takže pokud chceš, tak rozhodně běž. Stojí to za to moje OnlyFans. Je toho tam strašně moc. Za $350 tam doslova uvidíš všechny full verze, všech videí nahých, na fancy, na ovku a já teďka ukážu kozy 3, 2, 1, jo? Nebojte se, za minutku, dobře? 22:02 ukážu. Top, moje hláška, jasný? Takže všichni spamujte moje číslo, než bude 02 a nic jiného nepište 02 a pište moje číslo, kde můžete, když můžete tam na to číslo stačí napsat srdíčko a všem, co mi napíšou, pošlu odkazy na OnlyFans, na Fansly, pošlu ceníky, všechno tam napíšu. Takže kdo by měl zájem o OnlyFans, o Fansly, o sex, o kuřba videa a prostě o všechno videa na přání, sex chaty, videochaty, pište tady na ty čísla, které tady lidi spamujou, to je všechno moje číslo, jo? Takže prostě na to napište. A všichni, kdo mi napíšou na to číslo, tak všem pošlu ceníky, odkazy na OnlyFans, na Fansly, kdež toho mám však hodně. Ukážu nožky klidně. Jo, mám tam i nožičky klidně, ale to nemám na profilu, stačí napsat, to pošlu klidně zdarma nohy. Ale jenom na to ovko, jo, na Fansly. Jinak jako na WhatsApp nepošlu zdarma nohy, ale videjka s nožičkama a tedy tak to pošlu klidně zdarma na Fansly a na ovko, když budeš subík. Za nožky jako to mě nepřijde nic rozdílného, takže určitě, pokud chceš nožičky, tak určitě napiš, ale spíš se věnuju mým kozičkám a kundičce, takže pokud chceš, tak naběhni na moje ovko, na moje Fansly, bude to úplně zabijácký. Myslím si, že se to raketálně užijeme, já jsem se napít, protože jinak zechnu. Mám úplně sucho. Ofina ti sluší, já nemám ofinu. Vy myslíte, že by mi slušela ofina, jste posrali, ne? To myslím, že jakoby asi ne. Do zadečku taky, mám tam i anální videa, takže určitě kdo by měl zájem. Mám tam i mrdací videa s análem, se sexem, s kuřbou, se stříkáním, s postříkáním kouzů, se striptýzem. Tačky, kurva, mám něco v krku, vole, úplně se vyschl mi tam nějak. Pastka se... Takhle je víc stranek a je to free, ale jakoby já jsem jakoby top strop. Kurva, já se omlouvám, mě nějak úplně zabolelo v krku, jak kdyby... Znáte takový to, když máte bolest v krku, že myslíte, že máte sucho, ale spíš máte už jakoby nějakou angínu, vole, tak mě se to teďka nějak rozjelo, pičo. Takže mám pocit, že potřebuji furt pít, ale jenom se mi něco stalo. Já to hnedka ukážu, že se potřebuji napít. Mě mega vždycky bolí. Znáte takový to, když borkal, že? Takže, pro všechny, co mi tady posílali lajky a co mi tady posílali subíky, na mým